třetí ročník celodenní akce Bezpečně s městskou policií Kralupy nad Vltavou se tentokrát uskutečnil na parkovišti sídliště Lobeč pod služebnou kralupských strážníků. Dopoledne patřilo žákům mateřských a základních škol, odpoledne široké veřejnosti. Zejména dětem byly k dispozici zábavné atrakce od skákání na trampolíně, nafukovacích skluzavek a prolézaček až po střelbu ze vzduchovky. To, jak bylo živo na dětském dopravním hřišti, připomínalo každodenní dopravní špičku v našem městě. Strážníci připravili pro děti nejen zábavu, ale i poučení. Seznámili je i s prací hasičů, kteří se na akci také představili. Společnost UAMK přijala opětovně do Kralup se svými trenažéry, takže si každý mohl při simulované dopravní nehodě otestovat, jak bolí náraz 30-kilometrové rychlosti a co se s vámi děje po nárazu a přetočení vozu o 360 stupňů. Co si vyzkoušela spousta dětí, ale i dospělých, byla simulace stavu pod vlivem alkoholu, drog a při mikrospánku. Co se v takové situaci s člověkem děje? Já jsem teda dostala informaci, že alkobrýle pro mě znamenaly, že mám 2,5 promile a byl to teda opravdu zvláštní zážitek, protože jsem viděla dvakrát, začalo mi rychleji tlout srdce a měla jsem velký strach. Jakože já jsem čekala, že to bude takový, jako, že to ještě nějak jako bude dát projít, ale já jsem vlastně měl ty drogy a vlastně všechno se rozdvojilo a když třeba na pančáka jakože mávala, tak já jsem třeba viděl, že ruce měla tady, hlavu měla tady a bylo to všechno taky hrozně zmatený, že jsem absolutně jako neviděla, kde třeba ani jsem. Hlavním posláním celé akce ale bylo upozornit na práci a kompetence městských strážníků. Tak na té práci je asi krásné to, že přijdete a nevíte, co vás čeká. Nevíte, jestli se někde stane nějaká dopravní nehoda, tam budete muset usměrňovat provoz třeba 2 hodiny. Záleží na tom, co je hlášeno také na linku 156, protože máme nepřetržitou službu tady v Kralupech nad Vltavou, takže jsou to výjezdy právě na to tísňové volání. Ty jsou různého charakteru, od napadení, výtržnictví, veřejného pořádku narušování, co se týká popíjení alkoholických nápojů, bezdomovci. Zasahujeme vlastně při určitých mimořádných událostech, které se stanou tady v Kralupech. Většinou dojíždíme na místo jako první a pokud právě strážník na tom místě zjistí, že se jedná o podezření z trestného činu, tak okamžitě neboli i hned přes dispečink dozorčí službu vyrozumí Policii České republiky. Státní policie má totiž širší oprávnění než policie obecní. Například trestné činy řeší pouze policie státní. Proto je taky zřízen institut orgánu činného v trestním řízení, což obecní policie nemá. Obecní policie ani nemůže chodit třeba v civilu, na rozdíl od policistů, který mají službu kriminální policie a vyšetřování. A strážník, pokud je ve službě, tak vždy musí mít uniformu neboli stejnokroj. Zajímavé bylo zjištění, co se na práci strážníků líbí nebo nelíbí dětem, které na akci Bezpečně s městskou policií zavítali. Líbí se mi, jak odchytávají psy a nelíbí se mi, jak to šahají na ty infekční stříkačky. Jakože vyklízí zlo, že tady není žádný zlo a nelíbí se mi, že lidi musí být spoutaný. Líbí se mi, že měří rychlost a pak tady nejezdí rychlí řidiči. Líbí se mi na tom, že chrání lidi a děti, když jdou do školy a nelíbí se mi, že vlastně napomíná za každou blbost. Synonymem této bezpečnostně preventivní akce může být i uvědomění si, že práce obecní policie má smysl. Je to o tom, že ten strážník té obecní policie je více na ulici, mají jednoznačně rozdělené okrsky, o které se musí starat, musí tam znát, jaké školy spadají do toho okrsku, jaké jsou tam restaurace, jaké mají otevírací dobu, kdo je tam třeba provozovatelem. Spolupracuje se velmi úzce s městským úřadem, ať už je to živnostenský odbor, ať je to odbor dopravy a jsou to různé složky, s kterými spolupracujeme více než právě Policie České republiky.